Жесть, бачка будет бана. Чаочка, рак сайт. А, выстрел один. No one B. Эй, эй. Zrobimy play z Valou. Flank glass, zaczęło. Jest to, bref, on są. Jest to bono. Rel, line up, line up. Take out. I have. Je lepší, možná. Ne, kamo. Kamo, mě 60 bych tanky. Vím, já prostě nevím, kde je píča. Bí. Nice. Bí. Zbenem tady, že musí spragovat. Máme, je to večka. Počadme. Nahoře jeden. Tam hovna. Kámo, co mele ten francouzský píčus, ale nic mu nerozumím. Rozumím yellow prostě. To zrobil play, no. Co dělá, piče? Chtěl jako dát vole 1v3, nebo co tam chtěl robit? Koukám nahoru. No, medem, no, prostě. To medem. Čup. Red tube. To v tube vevnitř. Mám tam trapu, ale. Jsem dát. Váčka? Já nevím, jak udat to, tak to mám. Tube. Mám trapu pořád. A já v rung běr, já v rung. Kam tam dopadá? Můžeme trapu, v tube. Já vím. Ne, mám 20 sage. Mám 20 sage. To je šabu, znamená. Kurde, dude, dá. Zdravil play, vole. A ten na kde má 6-1, třeba se smoukni. Come on, nevím, proč chodí pořád midem, pičo, trosk. On už je tady. A já vás mrdám, pičo. Come on, ne. Spike down A. Můžeme někde říct, že jdeme do píči? Nevím, skype se. Já dostávám barce tady, prosím už. No no, pozor. Pozor! A teď jo. Rezí ze... Fotiles. Proč píče? Ach jo, já jsem rád, že tady mi prostě bagetka mi to bude vysvětlovat, co mám dělat. Matej, undertube už možná. Jo, v kitchenu. A slyším, no. Dí, čop. Tak jen by CT. Dí. Na kecej, piče, zmrd. Kamo, dobré, mám už někoho posunout. Já mám tady spike. Spike down, B. Kitchen. Aha. Where? OMEN! What do you mean, Sitch? Are you angry? No, I don't know how he got back to city. I don't know if he walked past you or through city. Someone else fucking well, city. I wasn't checking city. I was, you know. It'd be mad like that. Achka. Awesome. Nothing mid, nothing mid, nothing mid. No one mid. Tři půjde vedle sebe. Píčka, dobrý je to, ano. To rád kila by měla raz. Dal jsem jedno, no, vystavím, no, mám teď. Já
what are you doing? Two on smoke. My jebeti. Tak to je banger, no. Udělat mě, ano, mnoho, no. Myslím, že jsem volnou valáku. Třeba to vyjde, pičo. Mám zdar, posakuj, dej gola. Stik, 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 stik. Nice, bro. Very nice. A jo, MVP. Ty fair? Mám sakuj ty golse, vole, kurve, vypičený. A to medlo. Jo, zkusím tě resnout. Máj, šerif jenom. Na, to se, na, na, na. Tuli mi, tuli mi. To je špína, on je prospré, mám sforty mid. Zatím smoukem někde. Tak jo, no, tak. On na smoku do píče. Čo, Deniško? Ej, máš tam trapu na očku, hraj tam safe. Jak to nejde, vele? Můžete projít do screen, jo, podívej. Portu, asi nahoru, tuba. A nebo na boiler to bude, no ty pič, jo. To mě raně. Kitchen. Co je kitchen, ale co kam čumí, ale teda oma. Kdo jste jej? Mohl si pod, what the fuck? Nevím, co chce zrovna. Je, pod tím u mě. Ačka. Nothing big. Ne. Ne, ne, smoke. Hodně, hodně. Kamo, co to je? I can flash. Oh, ještě jeden ve smoku. Jde smoku. Co dělá ten man? Dělá. A se rot, no. Amo, jak to má 13, 4 tady to? Nakonec se vapíče, no. Moc jedin. To je piče. Já se chci turma. To je bravo man někde, no. Plancím pět. Nice. Na, je tam, je na mainu. Říkám si, kam smokes, jen, jen. Říkám si jenom, ale. Můžeš zavolovat, zavolaj to. Došlo. Portu nahoru, ne. Na, tady se robí play, ale. Máš to zastekný. To je píča, vole. A jak tady ten zmrt má 16-4? Ne. Úplně slabé zmrt, kam confused. On je elbow, že ale, komu. Come on, prosím, mě! No, Sky, podaří, no. To nemá cenu, prostě s takyma chvíli doma, vole. To Sky je fully lost, ty piče. On the box. Někde uzi pivo. To je špína prostě. Uzme na beti, ja. Pod valou. Below, Reyna, below. Kde fiu, kdo stack it. Last player standing. On ani netapne bombu, chápeš? On ani netapne bombu do píč. On je to na ní, no. Tak to dobře postřelil, ne? Prosím. Pomeň, jak náč, on má tohle může smoknout a má... Opět, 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 opět. Behni. Bombata. Jsem docela v píči. Neeee, 120! Oni mají ultnutý? Já jsem čouk. Čau, Dana.
spike planted. Ta sejčka je fully lost legit. A je první u nich prostě. Nepřeji, že jsem ho tak. No, nevím, kamo. Jde left side, side, kort, kamo. Nahoře, na vtry. Můžeš mi do píči. Kajme, pěkný udok, fucker. První vole pro kunde. Dneska ani nekoupit čokoláda. Tak, že? Pičona. A můžeš se to s takým retardama to hrajem. A týpek lás zase opět. A ty, ale týpek máš asi tady tohle, ten to ještě dá jako ležet. Mlčím. Měl na strafy, to je byla daura. Udělaj si píču. Byla daura. Jdeš kam. A to není možný, vole. Jo, ne! Let's go, Pichu! Ne, ne! Oh my god, oh my god, I don't like this guy in the fucking world. I don't understand how he gets fucking kills, man. Top side. Samozřejmě, že zdrhnout. Ona může běžet do tak. Jaká random bola. Je, yeah, tak já. Dobrá bola. Tak prostě dostanu double dangra. To je taká. Tak to se pozdravila asi, ne? Ta špína raise, vole. To co mi zrobila, kurva. Počkej, heal, buď vana. Na, na mrk. Čím co dá, zaskamo. Já ho už jsem nakal po to videohru. Číš, prostě, ty píče, to je smrk. Low. Prvám. To je kurva. A pozor, legendární duo. No hlavně pozor, on to proběh ten smog, víš to. Ale by tam a čum? Nevěřím, ty píčka. A pojď se, jaký je Mr. H, jako. A jeden. No, a dohrála špína. Oh. Trafik. Pozor, neblázni. Kamo má všechny ability, má full HP a může si vzít jakoukoliv zbraň. A za ně to prohrá. Ty retarde, běž ten spike do píče. Blamo. Mega mind. No, typek je v tom, teď si spotl spike, vole. Go, to se fajn. Ještě ten spike a vnitř jsem na... Kamo. Co to je, prase? Víte, on se tam točí s nožem, kámo. Can you stick a plan? Okay, tak teď prohrál. Kámo. Ne. Oh, já nevím, kámo, já fakt nevím, kde je pičo, má větší retardy v tom týmu.